Čauky lidi, jsem tady zase já, Kurty, ale nenahrával jsem tak jak vždycky, že vlastně, a vidíte tady Knifos, že začnu natáčet hned, jak jsem to, ale byl jsem se na to, že trochu surovým. Ne, nedával jsem to v game modu, fakt ne. Takhle bych nepodváděl a takže jsem se trochu natěžil, nechtělo se mi to dělat, mám už třetí meč, myslím. Kompat jsem vůbec nepoužil. Tady mám 5 obsidianů, takže hop, to bylo 32 tady toho, dobrý. Takže musím se podívat, jak by nám to tady vyšlo. Tam si udělat nějaký základ toho, jak tam budeme mít ten základ toho. Jestli to je dobře, jestli to se nemůže dělat ještě jinak. A to je asi o jedno menší. Takže vlastně asi ještě to jedno. Asi 3. Jo, teď nevím, jak to bude. Ale to by nás zatím mělo vyjít. Uděláme si tady, že můj brácha do prdele. Když to natěžíme, hudbu vám pustím později. To by mělo být, teď nevím to jistě, ale jestli jsem to měla dobře. Jestli ne, tak to můžete zabít. Je to asi o jedno větší, že? Ne, asi ale určitě. Chtěli by to obsidian. To bude o jedno větší, to vůbec nevadí. Asi jenom zajdu. Kámoš Petře už se pracuje. Máme nějaké dřevo. Dřevo dost. S někým volá. Já jsem nervózně při natáčení, to nemám rád. No, tak to jsem trochu nevypočítal. Dobrý, tak já vám pustím hudbu, ať se tady takhle tak netrápíte. Takhle tak netrápíte. Pustím vám tohleto. Dlouho na jednom serveru jsem si craftoval, pak tam přišla dívka, já se zamiloval. Na eventech nám to fakt dobře klape, říkám si zmuž se chlape, pozvi ji na rande. Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál, v Minecraftu za tebou, teď kopu sám díru svou. Kopu dál za tebou. Vždy, když se logneš, radostí se třesu, mám úsměv na rtech a mačkám klávesu a píšu ti pémko, snad je tu hospoda, půjdi se mnou na pivko, tak zní má nabídka. Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál, v Minecraftu za tebou, teď kopu sám díru svou.
kopu dál za tebou. Peču ti dorty z lásky ve všech svých pecích, jen pro tebe teď bije mých 10 srdcí. Máte stejně hranaté tělesné křivky, mně se snad líbíš víc než jiné dívky. Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál, v Minecraftu s tebou, teď kopem dál díru svou, kopem spolu za sebou, kopem spolu za sebou, kopem spolu za sebou. Dlouho na jednom serveru jsem si craftoval. A to už je od začátku. Dobrý, takže já tam ještě dodělám poslední úpravy, pak se s vámi rozloučím při dalším Minecraftu. A tam to celé. A je to aspoň nějak hezké, to není tak, ne. Budu hodit kopání, fakt. Možná teďka u mě na kanále neuvidíte hodně videí, protože budu pryč teďka pár dní, tak neuvidíte žádné videa. Zkusím uploadnout poslední videa, co tam mám teďka. A na nějakého videa, buď to bude tady tohleto video, nebo tamto, vám napíšu, kdy přijedu, takže fakt nevím, jako, jak to udělám, ale budu se snažit aspoň nějak to udělat, protože ty videa potřebují být častěji, protože pak je to také divné. Jestli jste se dívali na můj poslední, nebo teď nevím jaký, tak tam bylo a i videa, jak jako kdyby ukázka tady tohohle, jak to mám. Jestli se na to dívali. Jestli chcete, tak se mě přidejte na Skypeu. Já se s váma domluvím a na tomhle kanálu třeba můžeme zahrát. Až 22 nejde, tak děláš si srandu. 18, to nechci 18, ani 14, ani 18. To bude teď posunout ještě jedno. 11, 11, 17, 17, 16, 15, 16, 19. No to jde. Jo, nerozbitnost kolik? 2. Tak to jo, mám třeba. A takže se s vámi rozloučím. Sakra, budu potřebovat čistku. Bude fakt epicky, takhle tak to bude. A kolem toho dám dřevo.
je to bude takhle. Takže já se s vámi rozloučím a v dalším díle. Čau, čau.